No, Vesi, zvládl si to. Splnil si tvůj první úkol. Vrchní důstojníku intergalaktických záležitostí jsi dobrý. Jejda, tohle jsem přehlíd. Není to včela? Neruská plíseň, já jsem jí vdech! Neruská plíseň! Počkat! Žádná neruská plíseň neexistuje! Jasně, že jo. Swift mi řekl, že pokud se tý mimozemský plísně nadýchám, bude ze mě bláznivej zabiják! Myslím, že ti asi lhal. Vážně z tý plísně šílíš? Jo! Ne. Proč by mi Swift lhal? Jenom jsem mu chtěl dokázat, že se vyznám v mimozemšťanech. Asi jenom chtěl, aby mu někdo konečně vyčistil úschovnu. Snažil se mě k tomu donutit už týdny. Takže mě nebere vážně? To se mě trochu dotklo. Jo, ředitel je děsnej. Víš, mám je v telefonu uloženého, pojď nikdy nezvedat. Hele, co kdyby jsme se mu za to pomstili? Jasně, proč ne? Teď zrovna pomáhám Gabby, ale na tohle si milé rád čas najdu. Super, protože náš pavouk už má v síti nachystanou kořist. Tohle znělo docela hloupě. Jo, já vím. Prostě neumím být zlej. Není to ve mně. Juj, lidé mají rádi honičky. Co když ukradnu auto? Neumím řídit ani krást, ale mohl by to být trhák. Tenhle nápad si radši nezapíšu. Ahoj, Gabby. Mohla bys pohlídat Olivii? Poslední dobou se mi daří v práci, tak to chceme svými přáteli pořádně oslavit. No jasně, jen běž. Je, děkuju. Víš, mám tak dobrou náladu, že ti ji dám taky. Jo, ta reportáž s tím medvědem byla všude. Dýně se začíná dařit. Sky, co je? Vaše máma nejde oslavovat s kamarády. Má totiž pohovor. Na práci v Pittsburghu. Děkuji, že jsme se mohli sejít tak rychle. Já děkuji vám. Večeře se známým producentem z Pittsburghu není běžnou záležitostí. Oh, děkuji. Takže oslava s kamarády. Tohle je rozhodně pohovor. Musíme ho překazit. Asi medvěd v Havensburgu. Co kdybychom si vymysleli, že máma v životopise zvětšila písmo, aby zaplnila stránku? To může být plán B. Ne, potřebujeme něco akčnějšího. Nějaký chytrý, propracovaný plán, kterým sabotujeme tenhle... Zkusím to vymyslet. Víte, že někteří lidé říkají Pittsburghu boží. Ten chlap spadnul do polívky. Hodí se to do zpráv? S tím už končím. Pojďme zmizet, než nás tady někdo uvidí.